Kdo by spíš vyhrál v loterii a utekl by? Kdy se nerozdělil. Já bych ti to poslal někdy. Někdy. Na účet. Až napíše. Až budeš mít účet, tak ti to pošlu. To už mám. Takže teď jedeš. Čus lidi, máme tu další výzvu, kdo by spíš. Máme tu nasledující takové papíry. Jo, co si o kom bude myslet a dáme si kamen nůžky. Kdo pojede první? Na jedno, jo? Jo, na jedno. Kamen, nůžky, papír, teď. No, takže jedu první já. Kdo by spíš nechal tomu druhému zobrazeno? Co já tak ani většinu NHL-ku nebo tak něco dělám zrovna. Já dopisuji. A jo, dopíšu. Jako nechám zobrazeno, no, ale odopíšu hned. Jo, no, nechám si jenom zobrazeno a dobré, čau. Ty furt, zrovna to schválně. Kdo by spíš jako první začal se sexem? Tak jako, kdo by spíš začal, tak já se přiznám. Jo, no, asi taky myslím. A ty ne, jo? Jako já, tak si žil. Ok, tak jdeme na další otázku. No, tak jak může se přiznala. Kdo by spíš vyhrál v loterii a utekl by? Když se nerozdělil. Já bych ti to poslal někdy. Někdy. Na účet. Až napíše. Až budeš mít účet, tak ti to pošlu. To už mám. Takže teď jedeš. Až napíšeš to. Dopis. Už nemám nic. Budu na hlavní. Jsem na Bali. Ty si chceš přijet, ale zaplatit. To. Holubem. Bude víc. Bude víc inteligentní. Aha. Jasně, že já ne. A tak záleží do včera, nebo kecat, jako zas má, jako já jsem v něčím jiném, ty zase v něčím jiném. Takže já si myslím, že to tak jako nás jste. Takže oba jsme tak inteligentní nějak na nějaké úrovni. Každý má proti, něco pro a proti. Co se zvedete do zapisku. Kdo by spíš si spletl, kdo by si spletl spoj, jako MHD, teďka. Je klasika. Jo, jako občas se může stát, že někdo umí, ale většinou ne, vůbec. Kdo by spíš snědl všechno jídlo v lednici? A zase já bez teď, ne? No, je to pravda. Ale jo. Asi ano. Ty tvoje kombinace. Ale tak záleží, pokud tam jsou dobré nebo špatné jídlo. Tak asi dobré, ne? Jo, tak bych snědl asi já. Ty tvoje kombinace, to je. Vyřadné kombinace, to nikdo nemá. Gulašovka, kakao a čokoláda. To je spíš na posraní. Kdo by spíš udělal tomu druhému překvapení? Jako já si myslím, že jakože takhle umí dát překvapení. Jo. Takže oba. Takže oba jsme v něčem překvapení. Takže ty jedeš vlastně. Kdo by spíš vydržel měsíc bez mobilu? Měsíc bez mobilu? Halko? No prosím? Kaz mi? Jako já bych tomu, kdo by spíš vydržel měsíc bez mobilu? Já bych to vydržel. Jo. No pak kde je tady závislá, jo? Já bych vydržel, pokud bych měl NHLko, tak si myslím, že nevím, tam si můžu taky dopisat přes NHLko. Matches by myslím to možná snad i odepsal, třeba. Kdo by spíš řídil pod vlivem alkoholu? Tak za prvé mít řidiček, za druhé mít auto, ale tak když to vezmu, když budeme mít všechno dohromady, tak já si myslím, že já bych to řídil pod vlivem. Já myslím, že nikdo tak jako nik nepije, já nepiju, takže za mě nikdo. Já si myslím, že já. Já už jsem jednou jel na baně na kole. Dobrá, na kole, ale na kole a auto je nic jiného. No, oboje je vražedné. Tak ale jedu já. Jo, tak vlastně nádherný. Ty kurva mňaučíš! Zupu kurva! Jebány! Kdo by se spíš naučil plavat? Terka plavat. Je plavení levo, že všem končí tam. Končí tam plavat. A dám ho moc plavat. Přesně to je. Já mám těžký zadek. Titanic. Kdo by spíš udělal snídaní tomu druhému? Tak já si myslím, že Terka. Oba dva. Já si myslím, že i Terka. Jo, oba dva. Jo. Máme to správně. Jo.
kdo by spíš by se první přišel usmířit v pohádce? Tak jako já. Obojí. Kdo by spíš rozbil mobil? Tak já. Mně se za posledních asi 15 let nepodařilo nějak rozbit telefon. Já jsem jednou rozbila můj první dotykový mobil. Mě ho vždycky buď někdo šlohl, a to se stalo jednou v životě, ale nikdy se mi nestalo. Já jsem ho jednou rozbila. Jako kdybych měl ty telefon někde v šuplíku, tak bych tak nahazal a vidíš, že ty telefony, že jo. Já jsem nepodařil nic, třeba ani křknu displej nic. Jsem můj displej, jo. To je taky pak Spider-Man. Jo, no. Režim letadlu. Kdo by si spíš koupil vibrátor? Za prvé, k čemu mě by byl? A já to nepoužívám ani nepotřebuju, takže nikdo. Co ty víš, třeba jednu salžu. Třeba na dlouhé době. Třeba na mocensku budu mít. Myslím tě, vemu si další papíry. Ale já se mi přiznám, že tam kdybych dělal někdo odjel na rok do Toronto, tak... No, že by... mě vzal sebou, že jo? To jsem... Jak mi se bylo nechci z nás, tak koupili překopené. Tam se srandu. Kdo by spíš utratil x tisíc za oblečení? A ty bys si chodila jak naho? Ale určitě x tisíc bych za... Jo, je pravda, že jsem jednou za jeden den utratil 15 tisíc čistě za košile, trička, dvě boty. No, takže to jasné. Takže pozor na mě, vyplatu. Kdo by spíš bych chtěl děti? Já bych chtěl děti. Taky. S kým si pak povídal? Se mnou. Vidím, že by si koupil ptáka do klece. Se mnou bys si povídal. Jo, no, anebo s dětma. No, jak ty děti. Časem. Jdeš. Máme tu poslední ještě tři otázky, se mi zdá. Čtyři. Vybrchně. Kdo by spíš spal oběd? Takže já bych si spal, já bych ho spíš spal, já si myslím. By se někam zakoukal a už by to bylo. Jo, jedině, že by se zakoukal do nové NH21. Ale to bych fakt spál i vajca. Bože. Kdo by spíš ztratil mobil? No tak přifukal si, říkal, že jsi ho ztratil. No jo, spíš šlohli. No to je jedno, ale tak ztratil jsi. No to bylo jednou v životě. No a tak někdo ho ztratil. Já jsem nikdy neztratila telefon. Já jsem si větrka. Ne. Mě vydrželi telefony vždycky. A já jsem ho nikdy neztratila. A ztratit a šlohli nebylo rozdíl. No ale to je jedno, ale tak... Někdo umí si neukrat. Já si myslím, že to je to. Jo, já jsem nikdy neztratila telefon. Kdybych asi nekupoval co rovnový telefon, tak... A poslední otázky. Ne, to jsou ještě dvě otázky. Ještě mám jednu. Zrovna mi padla kocura. Kdo by spíš žil jako v 50% všední? Žil jako v 50% všední? No. Tež to myslím. No tak jako tam to byčování a takhle. Kdo by spíš žil? Já bym to můžel se já. No. Sadoma jsou prostě. Jo? A všude. Chápám se. Viděl jsem film, ne? Já jsem to viděl hodně krát, víš? Že spolu, víš? No, já vím, no. Ale já bych tam nechtěla být. Jakože bych to já nahrál, to ne, jako ženou v té role, jo? No, jako prostě, jestli bys tak chtěl žít, že bys... Jako kdyby napsal někdo v podstatě odtínu šedí, jestli chci jim třeba dělat kurvu, tak... Ne. Kdyby si třeba našel babu, která by byla prostě, jak ten chlap prostě odtínu šedí, jestli bys si v tom dokázal žít. Chápeš? Ne, by byl hodnější, jo. Ale určitě by byl trošku... Bych to trošku překloženě přisolil a... Ne, to je zas takové sadomaslo. Nejsem. Kdo by chtěl sex za prachy? To ona. A? Že bych mohl mít pak miliardy, pak sami vysvětlí. No až něco chytneš, no to víš, jo. Co to vám, pak si to koupíš. To, co ti to vyletí. Já určitě taky ne. No, takže nikdo. No a to bylo všechno. Takže si mějte, užívejte prázdniny. Kresnit maniční den, mějte se a uvidíme se příště v třetím díle. Čus!